Setkávat se v každém věku je opravdu důležité a proto obec Dolní Bojanovice pro své seniory pořádá Den seniorů. Je tady připraven vlastně program, který připravili zaměstnanci obecního úřadu tady v Dolních Bojanovicích. Vystoupí Vox Viny, vystoupí ochotnický soubor. Na začátku měla vstupy paní Marcela Červenková, zpěvačka. Bylo to uvedené, paní starostka a já jsme důchodce informovali o tom, co se v obci dělo za ten poslední rok. A víceméně tu zábavu necháme na nich. Hraje cymbálová muzika Stupava a ten zbytek si dělají sami seniori. Mluvil jste o ochotnickém divadle, které tady bude. Co mají hezkého připraveno? To je překvapení i pro nás, protože paní Markéta Maláníková, která ochotnický soubor vede, tak taková tajnůstkářka, dali to dohromady tak na poslední chvíli, takže sami jsme zvědaví a sami my zaměstnanci se na to těšíme, nechali jsme jim volnou ruku. Celým večerem provázela cymbálová muzika Stupava, která zahrála známé písničky a tak si s nimi mohli seniori také zaspívat. Starostka Dolních Bojanovic paní Eva Reichmanová k tomu dodává. Můžu říct, že už je to taková, stala se z toho tradiční akce a že opravdu jako zaměstnanci obce se vzorově a rádi do těch příprav vždycky zapojují. Takže dneska by tady měli být místní bojanovští ochotníci a zpíval on tady místní mužský sbor Vox Viny, takže všechno z vlastních zdrojů stíháme. Já bych teda ale chtěla ještě, už jsem tady úvodem vyzývala, aby se do toho sami seniori příštím roce více zapojili. Že by se mohli udělat třeba přehlídku nějakých štrudlů nebo tak, ale každopádně tady máme přehlídku dobrého bojanovského vína, takže aspoň tak. Aby se místní mohli pochlubit vlastním vínem, přinesl si snad každý svůj láhev a dolnobojanovičtí vinaři darovali na degustaci místní vína, která sklidila velký úspěch, ať už byla bílá, červená a nebo růžová. Vzorků bylo bezmála 60. Díval jsem se, že je tady přes 50 vzorků vína. Který ten vzorek je nejlepší a co tady je vůbec za víno? Tak víte co, tak jako jsou to vzorky převážně od domácích vinařů. No a tak jak je dneska trend jako suché nebo polosuché, tak spíš naopak první odešly sladké vzorky, které už jsou vypité. Která odrůda vám tady nejvíc chutná? Červené víno, když je dobré, tak mě chutná vždycky. A k tomu se zpívá jedna písnička. Po červeném víně, hej, po červeném víně. A víte, co to je? Afrodiziakum, proto jsem to tak zpíval. Velký aplaus sklidil místní mužský sbor, který vystupuje pod názvem Vox Viny, což v překladu znamená hlas vína, pod uměleckou vedoucí Světlanou Přibylovou. Co se vám tady dneska líbilo nejvíc a jaké víno vám nejvíc chutnalo z těch vzorků, které tady máte? No, tak myslím, že to bude to letošní, co jsem právě poslední vzorek dostal, Portugal letošní. A jinak tady to ochotnické nebo jaké představení, bylo to krásné a ty naši herci jsou fantastičtí. Jako. Však jste to viděli sami. Co se vám tady dneska na tom nejvíc líbí, na tom setkání? Všecko. Divadlo se vám líbilo? No, velice. A víno z těch vzorků, které jste tady chutnali, které vám chutnalo nejvíc? No, já jsem měl jenom červené, tak bylo dobré, ano. To pro nás pořádá obec je jako dobře, že my jim za to teda moc děkujeme. A co je tady nejlepší, tak je tady toto červené víno, to je, myslím, z Mikulova nebo z Valtic. A je strašně dobré. Má číslo 44, běžte si na let. No pěkně je to tu zorganizované, opravdu se nám tu všecko líbí a moc jsme rádi, že nám to ten obecní úřad připravuje. Co se vám tady dneska nejvíc na tom líbilo a co říkáte na ty vzorky vína, které tady jsou? No, vzorky vína už hodnotila souseda naproti, ale je dobře, že tolik vinařů se toho zúčastnilo. Program je ohromný a dobře vím, že aj jako s pohoštěním a veškerá příprava, že to nemá chybu.
A teď ještě jak vyhrajeme, tak to už bude tečka. Dne seniorů se zúčastnila i nejstarší obyvatelka Dolních Bojanovic, paní Růžena Komusná, která ve svém úctihodném věku má stále úsměv na rtech a smysl pro humor, který rozdává ráda všem kolem sebe. Jsme tu jak jedna rodina, protože se všichni známe, stýkáme se a tak, takže je to pěkné. Je to tu dobré, ano, ty tetky se mě lůbí a oni vystupovali aj zarovno mnou ve Tvrdonicích. Já jsem měla tam takový medailonek ve Tvrdonicích, večer v sobotu. A oni tam byli se mnou bojenosti někteří a tak při mě účinkovali. A tam se nám to tak strašně podařilo. Nám tak lidé pleskali k neuvázaní a starosta Tvrdonic mě dal takovou kyticu orchidejí. Můžete si myslet, co to muselo stát peněz. A já říkám starostovi, já že pane starosto, takovou drahou kyticu jste mě dali, jak když nevěstě a oře. Dělala jste pro své poduží, vy si to zasloužíte. Dalším z programu večera bylo vystoupení Ochotnického divadla z Dolních Bojanovic, co si připravili, ale nikomu dopředu neprozradili. A tak všichni návštěvníci netrpělivě čekali na jejich vystoupení, za které byli herci odměněni obrovským potleskem. Je to moc milé, že na nás seniory nezapomínají a dědina stárne, takže nás seniorů už je asi víc než těch mladých. A jsme rádi, že jsme v této dědině. Je tady vyžití po stránce kulturní a i po stránce náboženské, duchovní, takže jsme spokojeni s vedením obce i s vedením farnosti. Co se vám tady dneska nejvíc na té akci líbilo a jak vám chutná víno, které tady je? No, já bych pravdu řekl, už jsem tady vlastně po třetí a vína Vzorky, je vidět, že se vinaři pochlubí a mají čím se chlubit, takže ta kvalita tady je a každým rokem bych řekl, že je vynikající ta kvalita. No a mně se tady líbilo to, že vidím těch lidí a že jich vidím už delší dobu, takže nepoumírali. A nejlepší, co to bylo, tak byla ta scénka, co jsme hráli. Co říkáte tomu, že něco takového obec vůbec pořádá pro seniory? To výborný nápad je vidět, že na nás aspoň někdo myslí. Tak. Ano, má pravdu tady v tento a já bych ocenil ještě i druhou věc tady, co se týče důchodců, že ta připravenost tady, co je, že to má spát a že teda lidi se baví, protože scházet se na pohřbech, to není ono, lepší je se na takovýchto akcích, kde se lidi baví. Posedět si s přáteli a udělat si chvilku času u dobrého vína a poctivého moravského jídla je velmi důležité.